tak když se připluje do Anglie, do Douvru, a chceme jet po Anglii, tak určitě blízko je město a známe historii i pro Evropě a pro Evropu, Coventry, katedrála. Tam byl zavražděn také ten Tomáš Becket. Pro Anglii úžasně vzácná známá osobnost. Tak za jeho názory právě zde byl zavražděn a zde on v tomto chrámu hlavně mohl rozvíjet svoje téze. Jako velká každá katedrála, zahradu s křížovými chodbami. No a vedle další město známé, univerzitní Cambridge. Pochopitelně, že je také jakýchsi plných chrámů, a kde se jinde asi mohla hlásat ta věda. Ve velkých prostorách, a k tomu sloužily právě chrámy. Tak proto takovéto jsou zde fakultní domy, se může říct, ve kterých byly právě ty přednášky, a ten vnitřek to jasně dosvědčuje. Kopule, věže. Takže Cambridge, no, anglický trávník, ten nemůže chybět nikde. A já vás válně někam taky zavedu do takových zahrád. Představte si, že jsem v Benátkách viděl mostnářku. Kdo ty vězně když vedli, tak se mohli podívat naposledy na moře a na město. A zase tady, když vedli z jedné fakulty do druhé fakulty studenty ke zkouškám a oni přes ten most šli, tak také vzdychali. Takže tady je také most vzdechu v Cambridge. No a město samotné. Ruch. Auta. Studenti domy, ale další taková velká katedrála je v Yorku. To je město York, hrabství, má tu největší okno v katedrále. Myslím rozměry, výškou, šířkou. No a pochopitelně úložiště také vzácných osobností Anglie. A nedaleko odtud chrám svaté Heleny. Zajímavá architektura, což? A také jsem zde našel, představte si, v cyrilice a v češtině v novém roce, jako napsáno, už 18. století, takhle studenti si vydělávají jako všude jinde raním. No a z Yorku na Robina Hooda na vesnici. Tak jeho domek jsme mohli vidět, kde se měl narodit. A můžeme pokračovat na další město. Oisley. No to je přímo u moře a lodě dokazují ty dopravní prostředky. Jak se sem vlastně nejvíc jezdí? No po moři, protože moře zabíhá až sem, ano. Takže přesně taky několik mostů, je to jakási zátoka, ale že tady mají zase ten svůj chrám a že tady mají jakýsi klášter, to je samozřejmě. A hudba, pán hraje na harmoniku a představte si francouzské melodie tady. No. No ale my pokračujeme hned na další hrad, ale to je Bambrook a ten je soukromý, úžasně rozlehlý, obrovský hrad, ovšem dovnitř jsme nemohli. A pan majitel přijel dokonce vozem osobním, projel si do brány, ale my jsme mohli jen ten hrad, jak se říká, tak trochu obejít, ale rozlehlý. Skutečně obrovský. A zřejmě sloužil k opevnění. Byl na takovém vršičku. Také nedaleko moře. No a když už jsme tady, tak kousek odtud jsme jeli na vesnici, která je na ostrově
Holy Eichhorn. Takhle se tam může přes takovýhle mostík, ale poslouchejte, to jsme měli štěstí, že byl odliv, protože když je příliv, tak přes ten mostík, kde voda, tam se nedostanete k tou cestu. No pochopitelně na ostrově musí být tvrz. A měli ze všechno, takže tu měli svůj klášter, svůj kostel, také vězení, posádku. No a lodě, lodičky, ty jsou tady dodnes. No tak je po odlivu. Vidíte? Tak můžeme až na tu pevnost se jít podívat. Tak takhle jsme jezdili po té Anglii. A brali jsme to až do Skotska, ale my se teď budeme zaobírat jenom Anglií. Takže ještě bychom mohli se podívat na... Přijeli jsme pozdě. Na náměstíčku takhle nahoře, katedrála pochopitelně zavřená. Jakési muzeum, také nějaký doktorský dům a hrad samotný, všechno zavřeno. Ale představte si to štěstí, šla tam taková slečníka, když viděla, že si bavíme česky, že tam dělá průvodkyni, řekla tomu představenému tohoto chrámu a ona večer jsem vzal, spoře rozsvítil, nesměl jsem filmovat, ale já jsem přeci jenom něco ukradl. Vidíte to? Ono nás totiž bylo hodně z toho hotelbasu, no, jsme si mohli kouknout. No pak ještě na řeku, to už se stmívalo, já jsem se prošel jako mnozí další i městem, pořídil jsem si pár snímků, tady jsme i přespali a pak jsme druhý den mohli zase vyrazit. No ale teď sjedeme dolů na Národní park, na Keswick, na Karliše a poslouchejte toho zase skotu, co jsem zde viděl. Plemena různá, to jsem, no ani ve Skotsku jsem to neviděl, skoti, že jo, skota. A jo, a takové ty zítky, představte si, to kvůli tomu, aby ty ovce nemohly od jednoho majitele k druhému majiteli lítat, no. No tak jsou projímčené i sunice, aby jim nezběhly pod kola. Tak takhle jsme projížděli a mohli jsme se dívat kolem. No romantik. Příroda. Vidíte sem což? No jezera, tak je obrovský. A při takovém jednom jezeru jsme se dokonce utábořili a přespali jsme. A příjemná, příjemná noc. Povídání si. Jde pak hotel Bas, ten slouží ke všemu. A k dobrému. A hlavně k poznávání. Tak a když jsme přijeli do samotného jako národního parku, tak tam nakonec jsme vůbec nesměli. Proč? Protože náš autobus byl příliš velký. Takže cesta zakázána, že bychom tam někde prý ani neprojeli. Ty autíčka, ty tam byly. Ale cesta zajímavá, což už tady. Ale už jsem ji někde viděla. Takový pěkný. No, no, velmi pěkný. Ale mohlo by tam jít, bylo úžasné, krásné, přírodní krásy. Takové to farmy, zde děk je tady. A jak vám říkat, ty ovce, to se nenechá popsat. A helejte, až se budeme vracet, tak vám něco ukážu. No to je rarita. No teď jsme na konci v tom tedy své cesty. Vidíte, že to park národní. Tam, už jsme tam nemohli. Jo a když jsme se vraceli do slova a do písmene, jsme viděli červené ovce. No červené ovce. Tak jsme se tady zastavili. A pojďte se. Skutečně to jsou červený. A halejte, ten berán, ten je úplně takový bordo, takový vínový. Zapozoval nám. Tak jsme si rychle udělali snímky, no a ujížděli jsme, tak to je jen taková rarita.
V městě jsme se zastavili, pak jsme zde i přespali, ale když jsme v Anglii a jsou zde říčky a také voda zadržovaná, tak s jednou takovou vodou lodičky můžou přijet až v Anglii dolejc do města Stratfordu. Ano, pomocí kanálku, kuchal lodí, řek, ale my autobusem do Stratforda. Proč ho neukázat? Místě a rodiště Williama Shakespeara. Takže je jasné, že na nás píchnou sochy z jeho děl, které jsou zde hned na parkovišti. Ale podíváme se k jeho domku. Jeho domku většiný, kde se narodil. Lidé postávají, je zde muzeum. No a Žory, ten nemůže chybět. Ten přímo zdobí toto náměstí. To je ten Žolík. Tak v takovémto domku se narodil, ale když už přeci jen to byl královský dramaturg, tak bydlel tady, ale naproti, to je dům zase pana Harvarda, ten má dům v Americe teďko, jaký domy, tak ten bydlel naproti, ten Harvard, no jo, tady je to napsaný, Harvard, kdežto Shakespeare měl velkou svoji rezidenci, prostě přes ulici a dodnes pochopitelně slouží nadaci jeho společnosti, jak prohlídce, jak muzeum. A při tomto domu také je obrovská zahrada, nové náměstí. To je pro Angličany přímo památka národní, proto i vlajka anglická. Tak to už je pohled jenom z ulice. A vedle je škola, kam chodil. Jsem chodil do školy. A tady, možná to byla první třída, tak tady je takový knihovna. A hned vedle vchod do kostela jsem musel chodit. Určitě, nejen on, všechny děti na mši. Jsou zde zachoval původní i malby, po stěnách fresky, z křtitelnice krásná váza. Tak to je ten kostelík, ten, jak říkám, těsně vedle té zahrady takhle zhlíží. No ale pojďme znova na školní dvůr a vlastně ze školního dvora rovnou můžeme projít do další ulice, kde jeho příbuzný švagr měl jeho sestru. A v tomto kostele, kde končí naše prohlídka, tady byl křtěn. Ale helejte, tady se nesmělo filmovat a ten pán, ten po mně šel, ten se ani, a libra, já mu dával libru, to pro něj libra nic nebylo, ale helejte, to je křtitelnice, já jsem si ji stejně nafotil, tak v té se křtil. A tu měli skovanou takhle stranou, helejte, už po mně jde, no už po mně půjde, no. Tak ven jeho divadlo královské, Shakespeareovo divadlo. A vlastně tady i skončím naší prohlídku u krásného domu s krásným číslem, s jedničkou, dvě osmičky uprostřed a sedmička pro štěstí na konci. A od sochy další jízda, ale zatím se mějte hezky.